Vstupte. Dobrý den. Píči. Dobrý den. Tak co jste si pro nás připravili? Pane učitel, tohle jste ještě neviděl. Tak prosím, začněte. Tohle je hlava motoru. No a tady je olejová vana. No a tady uprostřed to je blok motoru. No a v bloku motoru je vzduchoprázdno. No a... A dál? No a... Tak pokračuj, ne? To budu říkat pořád jenom já. No, tak... Motor? Jo. Fačková řídel a to se jako fakt hrozně těžko scháněla, jako. Jen soudruzi, co tady pohledáváte u nás v takových oblekách? Ale scháníme co možná nejstarší vačkovou řídel. Soudruzi, ale to bude problém, já mám díl jenom tady do toho novýho traktoru. Tahle stará rachotina, jo. Sare, je to zasrande. No, přesně z něčeho takového bychom to potřebovali. To jsou druzí, ale levný to nebude. A dobrý, ti to pošlu na účet. A to jsou zase toho ty účty. Ale nic. Jdu pro kufřík, zapomněl jsem ho v praxi, jo? To jako co? Jsou prachy. Co? A co s nima mám tady asi dělat? Jsme v prdeli. Šefe, ale tož tohle by se nám líbilo. To jo. Dobré. Jo. Tak když nám dáte vačku, je váš. Víš co, tak teda proto skoč. Tak skoč jo. Proto. Pivečko je jako křem. A na co se napijeme, chlapci? Proto všichni kamarádi číše zvednem na zdraví se napijem. No a daleko, no. Jo. Tak tady máme písty, jo. No a ty se taky jako scháněl hrozně těžko. To bylo fakt jako extrém, jako ty jo. J'aimerais tellement lui dire, mais je n'ose pas. Lui qui me fait tourner dans le vide, vide, tourner dans le vide, vide, tourner dans le vide. Il m'a fait tourner dans le vide, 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 tourner dans le vide, tourner dans le vide. Il m'a fait tourner. Nějaký zbraně? Jo, tyhle zbraně, vola.
Paráda. Díky. Jako poslední věc tu máme... Jo, ventily. A ty se nachází tady. A ty byly taky jako dost těžký sehnat, jako přímě. Papíry. V pořádku. Oba dva okamžitě z auta. A pojďte za mnou. Guten Tag, pánové. Guten Tag, přistupte sem. Máte, co jsem chtěl? Ano, a vy? Es gibt ein Haus in Neu-Berlin, man nennt es Haus Abendrot. Es war der Ruin vieler guter Jungs, und von mir, mein Gott, litt ich Not. Co to je? Berto Andrej! Hätte ich meinem Anführer zugehört, ich wäre heute daheim. War jung und dumm, Warte! Arme Jungen. Co to tam máte? Mys? Co to je? Mys? Tak pánové, na žáky střední odborné školy opravdu chabý výkon. Uvidíme se v září.